Na dvojce Fate Dragons, na trojce Titanic, na čtyřce Hontico a rozhoduje samozřejmě pořadí, ale zejména časy, protože součet časů určí tu osmičku, která postoupí do semifinále. Zatím si v součtu času nejlépe vede tým Zelených baronů z Univerzity obrany Brno. A já tady vidím, že jednička, což jsou Hybrid Dragons, nic nepodcenila a v té druhé jízdě jasně vítězí. Hybrid Dragons protíná jako první pásku, za nimi Fate Dragons a velmi těsný souboj trojky čtyřky, což je Titanic anebo Hontico. Gratulujeme Hybrid Dragons k vítězství v této jízdě. Ano, tady v Brně je Pražákům hej.